Hradecké sportovní hry mládeže pořádá každoročně odbor školství a volnočasových aktivit dětí a mládeže magistrátu města Hradce Králové, a to pro žáky hradeckých státních i soukromých škol. Jsou to tradiční sportovní hry a zhruba se jich účastní kolem 400 žáků z těch 16 základních škol. Na sportovních hrách soutěží jednotlivci o prvenství ve svých věkových kategoriích a disciplínách, ale i školy mezi sebou, přičemž jen celkově nejlepší škola získá zároveň i putovní pohár. Atletických disciplín se účastnilo celkem 16 základních škol a do plaveckých disciplín jich nastoupilo 12. Podrobné výsledky atletických výkonů budou k dispozici na www.atletika.cz, výsledky plaveckých disciplín na www.hradeckralové.org.